Už máte lednové číslo magazínu Rock and Pop? Na jeho titulu opět najdete velké jméno, tentokrát Queen. Šéfredaktor Vojtěch Lindauer opravdu důkladně zmapoval celou kariéru této legendární skupiny, včetně osobní vzpomínky na koncert ve Wembley v roce 1992, kterým se tehdy hudební svět loučil se zesnulým frontmanem Freddiem Mercurym. Velký článek pak doplňuje představení současného zpěváka Queen Adama Lamberta. Druhá strana obálky tentokrát patří heavy metalové legendě Accept. S touto původně německou, dnes spíše americkou formací přinášíme obsáhlý exkluzivní rozhovor. No a vyznavače té nejtvrdší hudby určitě potěší i povídání s Maxem Cavallerou, bývalým členem Sepultury, tentokrát především na téma sourozeneckého projektu Cavallera Conspiracy. Další lahůdkou nového čísla je původní interview s veličinami nezávislé scény anglickou skupinou The Subways. Profilovými materiály představujeme další hvězdy a hvězdičky, jako jsou třeba Enter Shikari, Papa Roach nebo písničkář Damien Rice. Vyznavače takzvaně starší hudby naopak potěší články například o superskupině Crosby, Stills, Nash & Young, anebo o novém projektu týkajícím se Johnnyho Cashe. Další díl seriálu 60 let rock'n'rollu byl tentokrát věnován zrodu hudby, které se začalo říkat hardcore. Spousta místa v novém čísle je věnována i domácí scéně, ať už jde o Petra Habku, Vladimíra Mertu, skupinu Trabant anebo Michael's Uncle. No a jako vždy přičtěte velké množství recenzí, ať už nových nahrávek nebo všech významných koncertů. Vítejte v novém roce 2015, v roce, ve kterém časopis Rock a Pop oslaví své 25. narozeniny.